Já to chápu, tu koncepci, že spíš než vyníst ty úplně nejlepší a nejúspěšnější sportovce, že by to mělo seznámit veřejnost s těmi různými sporty, které v Kralupech jsou, protože svým způsobem se ta anketa dá vnímat i jako měření nezměřitelného. Co je víc, okresní přeborník v krasobruslení a nebo mistr republiky v judu? Možná by se to zdálo směšný, ale ten okresní přeborník v krasobruslení třeba musí porazit víc soupeřů než ten mistr republiky v judu v určitý kategorii. Tak já ji spíš vnímám jako opravdu to spopularizování sportu. Přitáhnout ke sportu třeba i lidi, kteří nepočítají s tím, že dosáhnou těch nejvyšších výsledků. Tak já sice už je to dlouho, ale myslím, že dobře si to pamatuju a tenkrát mě to hodně překvapilo, že opravdu bylo to super zorganizovaný a ten večer se mi moc líbil a když budu mít čas, tak určitě se rád přijdu podívat. No, já si myslím, že to je výborná věc. Já řeknu, díky tomu té anketě v podstatě jsme se dozvěděli, že v Kralupech existuje Anička Koblencová nebo hokejista Forman, že jo, to by asi jsme vůbec nevěděli. A v tomhle směru ta anketa prostě dává ve známost ty sportovní úspěchy, ty sportovní oddíly a v tom si myslím, že je nezastupitelná. Když to vezmu v tom období předtím, než byla anketa, tak nikdo nic nevěděl. Druhá věc je, my jsme se synem objeli spoustu anket, jak okresních, krajských, tak i na bázi, řeknu, sportovního svazu lyžařů. A přestože kralupská anketa je v podstatě dělaná amatérsky, tak její úroveň byla naprosto nesrovnatelná s tím, co jsme viděli na profesionální bázi třeba na krajském sportovci. Prostě, jo. To si myslím, že je taky úžasný, co se v těch Kralupech z tohle pohledu děje. No, já si myslím, že tahle akce dobrá je, jako upřímně si to myslím. Prostě je zajímavý i odpovědi různých sportovců z různých odvětví, různě věkově rozdílných sportovců. Pobaví to lidi, že víme trošku, co máme za sport v okolí a jak se ostatním oddílům a sportům daří, takže se mi to líbilo. Díky svaté trojici Kom, Cízlerová a Špaček se to vlastně už udrželo 9 let a můžu v podstatě z vlastní zkušenosti říct, že každým rokem je to o stupínek, mně to tak aspoň připadá, o stupínek lepší, zajímavější, vtipnější a myslím, že to je nádherná věc, že to přibližuje všechny ty sporty, které v Kralupech se dají dělat a že kolikrát lidé neměli ani představu, že takové sporty existují. Ta anketa, kterou jsem absolvovala od začátku až do teď, já si myslím, že je velice přínosná jak pro mladý, tak pro starý lidi, protože tak ten kontakt mezi trenérama, staršíma lidma, fandama, tak to vychovává ty děti k takovému, jako bych řekla, poctivému sportu. Musím říct, že když se takhle ptám kolegyň, jestli něco takového se děje v jiných městech, tak na mě koukají, cože, o čem mluvím. Takže z mého pohledu je to naprosto unikát, špičkový a já aspoň sama osobně vnímám potom i ty další sporty. Uvědomuji si, že tady máme další špičkový sportovce a jako anketa sama o sobě je perfektně nastavená a vyhlášení sportovce roku, no to je úplně to. Všechno, co se dělá pro sport navíc, je plusový, obzvláště i ve městě, jako jsou Kralupy, které vlastně město sportu a myslím si, že každá taková akce je jenom plusem a jen houšť takovýhle věcí. Pro mě ta anketa má nezastupitelnou roli, podle mě je velice dobře, že o sportu se v Kralupech hovoří a ví a že se tady ty kluby nějakým způsobem podporují a jejich činnost, protože jedná se vlastně hlavně o děti a o jejich volnočasové aktivity. A není to sport jenom, ten sport znamená i to, co vzniká potom. To znamená nějaký přátelství, který ve své podstatě může vydržet na celý život a není to prostě jenom skutečně o tom sportu, ale o všech těch hodnotách kolem. Anketa Sportovec Kralup si myslím, že je krásná anketa, je to takový zadosti učinění vlastně pro toho člověka, který nějakým způsobem prostě v Kralupech působil, ať už na jakýkoliv úrovni, ať už trenérský nebo vysloveně hráčský a myslím si, že je to krásný poděkování nejen pro něj, ale i pro jeho vlastně rodinu, příbuzný, kamarády, takže určitě super věc. Vzhledem k tomu, že jsme drtivá většina těch sportovců, aspoň by to tak mělo být, Kralupáci nebo z okolí Kralup,
tak by bylo fajn, kdyby jsme se jako sportovci znali a trošku to svoje prostředí znali. Nejenom, aby jsme jezdili po závodech, ale aby jsme trošičku i vnímali to, co je kolem nás. Sportovec Kralup je něco, co může být inspirací, co může být pro někoho zdrojem kreativity. Kdyby to bylo čistě na mě, tak tam ani nedám stupně 1, 2, 3. Pro mě to má mnohem, mnohem hlubší význam. Kdo to bere čistě jenom na ty stupně, tak myslím si, že o tom to není. Tak já si myslím, že to je skvělá věc. Hlavně věc, se kterou jsem se nesetkal u nich skoro v žádném jiném městě. Je to věc, která v podstatě nemá obdoby. A krásně to zbližuje ty sporty a napomáhá to nějakému sportovnímu povědomí u nás v tom městě, kdo co dělá a jak se mu daří. Vlastně tím, že se pohybuju ve volejbale, chodím od samého začátku, od prvního ročníku. Myslím si, že to je tak daleko lepší než veškeré ankety, které hodnotí jenom ten úspěch a tyhle ty věci. Myslím si, že to zviditelnění obecně toho sportu jako takového je na té anketě to nejlepší. Je to pro mě přínos pro kralupský sport. Hodně se tím zviditelňuje město. Když někam přijedeme a ukážeme, nebo co ta naše anketa přináší, tak nám to mnohde závidějí. Je to takový příjemnější, než když vyhrávají jenom ty top hvězdy. Tak i pro ten náš sport, který je vyloženě sportem malým, je to velký přínos. Je to možnost, jak prezentovat svůj sport, včetně výsledků. A ta filozofie té ankety mě je příjemná tím, že neprezentuje jenom ty výsledky, které jsou na špičce, ale prezentuje v podstatě sportovce i na začátku jejich kariéry, protože není nic horšího, než když nepochválíte ty, co začínají, protože dneska se začíná daleko útlejším věku, než se začínalo dřív. Takže je potřeba ty děti pochválit, je potřeba vyzvednout jejich snahu, výkon, i když samozřejmě mistrovství světa ve snaze není, ale prostě i ta snaha na začátku té kariéry je potřebná k tomu, aby se ty sportovci mohli dostat někam nahoru. A samozřejmě vedle těch začínajících prezentuje i ty výkony špičkový, který v každém tom sportu jsou. Ostatní ankety sportovec v jiných městech jsou prostě jakoby obyčejný vyhlášení těch nejlepších, ale tady ta filozofie dává šanci úplně všem zviditelnit se i těm sportovcům, kteří třeba nemají tolik talentu nebo nemají tolik štěstí, ale přesto třeba bojují sebe víc a dokážou se potom také krásně vybičovat těm nejlepším výkonům. A je to super reklama pro všechny sporty v Kralupech. Úplně ideální, v jednom čase se sejdou sportovci napříč generacemi, napříč sporty, kategoriemi, hodí se vzájemná rivalita a je to úplně parádní. Takže za mě je to něco naprosto unikátního a myslím si, že dokud nepřijde nikdo s ničím podobně dobrým, tak by měl mlčet, čoupat nohama a akorát hodit klobouček.